Vážení diváci, jenom abyste pochopili situaci, my už se asi hodinu tady snažíme vymyslet nějaký úvod, ale vůbec nic nás nenapadlo, takže tady máte Honzu, on vám odmoduje dnešní Express a tohle to berte jako úvod. V sobotu 6. listopadu zahájila svůj provoz nová autobusová linka 235 v trase Podhoří, Krakov, Nemocnice Bohnice. Její zajímavostí je zajíždění do areálu psychiatrické léčebny, kde došlo ke zřízení 6 nových zastávek. 235 jezdí mezi Bohnickým sídlištěm a Podhořím v Prokladech s linkou 236. V tomto úseku tak došlo ke zkrácení intervalu na polovinu. Na lince potkáte starší 9-metrové Solarisy, nicméně od příštího léta by na ní měly vyjet z Brusu nové autobusy. Dopravní podnik aktuálně opravuje a na stávající síť znovu napojuje tramvajovou trať v Opletalově ulici. Ta má především sloužit náhradní tramvajové dopravě při výměně stropní desky a celkové rekonstrukci ve stanici metra Florence. Ta začne příští rok a bude trvat další 4 roky. Nová trať v Opletalově ulici bude sloužit k obratu obousměrných tramvají na výlukové lince z hlavního nádraží na Vltavskou a nádraží Holešovice. Kolem roku 2024 by tato trať měla pokračovat přes Vrchlického sady do Vinohradské ulice. Spolu s prosincovou změnou železničních jízdních řádů nás čekají další 2 integrace do systému PIT. Tentokrát opět na Rakovnicku, ale hlavně v oblasti Mladoboleslavska. Na západním cípu středních Čech bude novinkou linka 404, jejíž úpravou začnou mezi Prahou a Kralovicemi jezdit přímé spoje. Dojde také k zavedení úplně nové linky 405 z Prahy do Žatce a stávající linka 305 bude nově jezdit až do Lubence. Na severu pak bude zaintegrován celý okres Mladá Boleslav, včetně páteřních linek z Prahy. Novinkou tak budou pravidelné intervaly 10 minut ráno do Prahy a 15 minut odpoledne z Prahy. Při integraci také dojde k zavedení prvních mezistátních spojů PIT, a to díky lince 345, která bude jezdit z Prahy do Liberce, kde se bude několik spojů přečíslovávat na linku jedoucí až do Polska. Zajímavostí také je, že tarif PIT bude platit i v Turnově, který bude v 11. tarifním pásmu. Pražská integrovaná doprava tak opět výrazně přesáhne hranice Středočeského kraje. Spolek pražských železničářů Samohrd po úspěšném zářijovém festivalu Upusť páru v Řevnicích pořádá zítra, tedy 19. listopadu, první reprezentační železniční ples. Akce se koná v Národním domě na Vinohradech. Více podrobností v popisku videa. Ropid začal na stanicích Florence a Palmovka testovat nové mapy na zastávkách veřejné hromadné dopravy, které mají pomoct s orientací v dané oblasti. Pokud tedy někdy budete potřebovat najít, kde se například nachází ulice Vacínova, za pomoci nových map to bude snazší. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže definitivně zrušil soutěž na dodání 33 kloubových trolejbusů do Ústí nad Labem. Vyhověl tak stížnostem zúčastněných společností, které považovaly podmínky jako na míru ušité plzeňské Škodě. Dopravní podnik města Ústí nad Labem tak musí vypsat novou a spravedlivější soutěž. V Českých Budějovicích dojezdily v pátek kloubové karosy. Poslední 2 B941, 2 Renaulty a taktéž slavná B741 evidenčního čísla 127, která se v provozu s menšími pauzami udržela od roku 1995 a od roku 2015 se jednalo o poslední provozní karosu B741, jež byla vypravována na pravidelné linky. Po covidové pauze se bude konečně konat veletrh CzechBus, a to opět jako před 2 lety na výstavišti Letňany. Navštívit ho můžete od 23. do 25. listopadu a své nejnovější výrobky zde představí například SOR, Škoda či Iveco. Začíná zimní období a s ním končí i letošní sezóna tramvajových výluk. Kromě několika krátkodobých omezení, tak žádná větší výluka až do konce roku nebude. Z autobusových výluk ale zmíníme právě probíhající opravu vozovek v Mladoboleslavské ulici. A tím jsme se dostali na konec dnešního Expressu. Vánoce se kvapem blíží a pokud ještě stále nemáte vyřešené dárky, můžete někomu dát třeba náš dopravní kalendář. Ještě stále nám zbývá posledních pár kusů. No a 3.12. vás pak mohu srdečně pozvat na mikulášskou jízdu noční Prahou, kterou jako Metrobus pořádáme. To už je vše.
Mějte se hezky, podívejte se třeba na naše sociální sítě a za 14 dní ahoj.